V dnešním videu jsem se rozhodl, že si zahraju poprvé tenis. Akorát podle podmínek si ho venku asi nezahrajeme. Takže jsem se rozhodl, že si ho nejspíš zahraju v GTA 5. Ještě než videjko začne, určitě hoďte like, odběr, napište koment. No a my začínáme. Byl to byl tenhle voiceover, mi trval natočit dlouho a než jsem ho dělal na několik pokusů. OK, takže už jsem teda tady. Tak na Michaelovi. A my můžeme jít na tento tenisový kurt. OK, takže nejdřív zahrajeme tenis na tady tenisovém kurtu. OK, takže party. Počkej, dobrý. Máme tady různý sety, OK, dáme třeba 3. No to 2. OK. Že nejsem v tom úplně zrovna nejlepší. OK, hrajeme, sice hrajeme někdy v noci úplně tenis, někdy o půlnoci. Nekoukal jsem zrovna, kolik je v GTAčku hodin. Amanda teda vede nad náma. Tak dobrý. Tak. Dobrý. Nice. On tam vždycky prostě to pálí, ten míček prostě vždycky takhle jako ke mně. OK, takže prohrál jsem. Dáme continue. OK, už jsme tu, počkej, to už jsme to OK. Já jsem to asi nastavil na trošku celkem málo. Tak. A máme to tu. O, tady tenis. OK, předtím jsem, teď mi to neukazuje, myslím, že to je nějak nový. Ale předtím jsem to tam neměl, před videem jsem si to chtěl najít. OK, tady vidíte. Si normálně tady ten tenisový oblek, samozřejmě. Já myslím, že myslel někdy, že jako Amanda odpalovala. O, no, tak. Ale skoro to bylo. Skoro. Takže, jdeme teda znova. Takže hezky odpálíme. Tak a pořádnou ránu prostě. Ne, ne, ne. Dobrý, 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 pojď, pojď. Oh, let's go. Já zdal jsem to. Pojď. Tak. Yes. Dal jsem to. Jak jsem říkal prostě, já jsem v tenisu v GTA 5 nejlepší. Amanda vede jenom o 10 bodů, takže ještě to můžu vyhrát. Nevím sice, koliká tu teď máme hru. Dobrý. Dobrý. Pojď. Dobrý. Oh. To byla dobrá rána. Pé vzduchem to letělo, ten míček. Tak. Jo, my jsme si teď prohodili strany. A je to od znova. Že teď Amanda nadhazuje teda. OK. Pojď, pojď, pojď. Yes. Dal jsem to prostě. Já jsem prostě tady ten king. King prostě všeho, jo, dobrý, já neodpaluju vlastně teď. Můžu utíct, to počkej. Jsem se to odběhnout, nemůžu. No, dobrý. To jsem prohrál. Ale ona vede. Jo, to je to je první hra ještě. Tam to ukazuje. Nebo jestli to je jako první hej, vyhraná hra, já teď nevím. OK. Dobrý. Pojď, pojď. Ale těsně. Dobrý. OK. Teď budu já, kdo vyhraje tuto hru. OK, tak ne, no. No dobrý, vyhrála to. Ale ještě není úplný konec. OK, počkej, proč tam má Amanda napsanou toho ad prostě. Já to mám 40, ono to má ad. Tf. OK. Pojď. Nice.
Dobrý. OK. Tak. Oh. Dobrý. Yes. Dal jsem to. Konečně. A pal, dobrý. Tak. No. Ha. OK, takže tady teď už to asi jako rovnou ukončím. Teď už asi půjdeme někam do toho města, k nějakým tam těm. OK, jo, takhle ukončím. Chci opustit tenis. Že končím. OK, že kdo vyhrál? No, Amanda si vyhrála. OK, ale teď budeme a teď nebudeme hrát jako s Amandou, ale s nějakými těma trenérama. Za chvilku jsme tam, takže už se blížíme. No a chtěl jsem říct, že tady to by mohla být taková minisérie, že bychom dělali prostě nějaký tady ty aktivity, že teď děláme třeba tenis, tak příště bychom mohli třeba si udělat nějaký ty závody, tam typu uliční. Jo, s nějakým takovým tím Vietnamcem, tam tím, jak závodíme za Franklina někdy na začátku hry. A potom ještě třeba tam ty offroadový, což jsou někde tam v okolí Sandy Shores, potom třeba tady, kde třeba golf, můžeme udělat skoky s padákem, nebo tady ty závody na skútrech, nebo třeba leteckou školu. Různý tady ty prostě aktivity a já jsem to přijel už. Jo, přijel jsem to. Pojedeme. A jo, dostaneme se tam, nevím, zkusit to nějak přelíst. Okay, co to je, nějaký ty balení vody. Počkej, zkusím tady na to vylíst. Yes, dostaneme se tam. Přes střechu přeběhnu. Dobrý. A jo, tamhle je ten tenisový kurt. Snad tady taky můžu hrát v noci, ale budu muset počkat, až bude den. Takže jsme tu a jak se tam dostanu. Tady někde vstup na ten kurt. Musím to oběhnout, nevážně, jak se tam dostanu. Okay. Jako nějakou výbušninou, nebo tak se mi zrovna nechce, protože nechci dostat hned hvězdičky. Tam jsou nějaký dveře, se mi zdá. Tenhle kurt, dobrý. Jo, dostali jsme se sem. Že jdeme se hrát tenis. Jo, tady to je ten. OK, nějaká trenérka. A teď jo, tady jsou jakože normál, jako úrovně, jo. Jsem chtěl říct, že máme tady normální, prostě takovou tu basic. Stejnou úroveň, jako měla, myslím, že Amanda. Potom tady to je easy. Potom difficult. Zkusíme všechny, zkusíme od té lehký. Abychom se nějak rozehráli. Že dáme, jo, dal jsem lehkou, myslím, že jsem. Tak. A jdeme teda, takže pokud prohraju proti nějakému úplně easy, proti tady tomu nějakému easy, ještě k tomu NPCčku, tak to bude hodně špatný. OK. Dobrý. No zase, že to je takový lamák. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Ou. Oh. No dobrý, porazilo mě NPCčko na lehkou. Prostě na lehkou úroveň. To jsem savenul jak pan. Dobrý, no proč to furt pálí sem prostě? Ne, ale já jsem za to Michaela běžel tam. Akorát on tam jenom stál. OK, musíme nějakou chvilku hrát tady s tím easy. A potom se ho třeba nastavíme jako hard. OK. Ou, počkej, to se odrazilo. OK, asi jsme vyhráli. OK, to se nějak odrazilo, myslím, že jak to odpálilo. OK, hrajeme tady proti nějaký Ray nebo Rae, nebo jak se to má číst.
A podle mě tady ta jako víc vlastně je taková noob, že myslím, že tady ty odpaly, jak teď dáváme za Michaela, vždycky jak začínáme tu hru, no takže to, okay, teď si budu muset nabít ovladač, že Michael, že jako dává ty lehčí, což nevíme, jestli jako v tenisu dobře nebo špatně, ještě dvakrát, ještě dáme dvě spadnutí pro míčku, ať mě nebojí, a nastavíme si toho, asi spíš toho hard, to bude takový zajímavější. To je normál, to by mělo být na té úrovni Amandy a zase prostě. Yes. Že dvě spadnutí už dávno byly. Že opouštím to a dáme si, zkusíme si dát toho hard. Ok, takže, a já jsem vyhrál. Chce jednu hru jako nad ní, ale vyhrál jsem. Je, tak jako byl to easy. A pokud vyhraju nad tím hard, tak jako nevím, jak je dobrý ten hard. Taky $12 jsem z toho získal. Jo, teď je tady nějaký týpeček. Taky a teď to difficult. Musíme zase 5 her. Počkej. 5 her, dobrý. Difficult. Tak a zkusíme ho, tady ten podle mě bude dát plný rány, že to nebudu stíhat odpalovat. Tak pojď. Tyjo. Oh. Ten si mi zdá zase, že to hraje úplně hardcore. Dobrý. Vyhrál. Ale okej, okay, Donato. Okej. Okay. Okej, okay, proti nějakému Donato vyhráme. No tak, zase vyhrál, ale teď mám aspoň dobrý důvod, protože to je hard prostě, protože ho mám nastavený na hard tady toho trenéra, takže proto vyhrál. Tak, dobrý, pojď. Tak, pojď. On to teď zase dává ten easy, počkej, ten easy to dával prostě to házal na to stejné místo, takže jsem tam mohl chvilku zůstat, ale tady ten to hází zase to. On toho hází prostě po celý tady tý. Jsem tam kurtu. No dobrý. Zase mě porazil. Dobrý, pojď. Dobrý, OK. Oh. Chyby. Yes. OK. Že teď tady toho ukončujeme. A zkusíme se jako nakonec dát ještě pár nějakých těch. Trošku si zahrajeme s tím normálním prostě. Okay, ale vyhrál nade mnou. Dáme si teď nějakého toho jakože normál. Toho prostě je. Normálního na takovou, normální, OK, tady je, počkej, ho sejmu. Čím, OK, asi. Dá si rukou, to by po mně neměly jít hvězdičky. Tak, dobrý, teď tady nikdo ani není, takže. Počkej, já mám zbraně tlumič. Nemám, a na tomhle mám tlumič. Dobrý, to je za to, že jsi nade mnou vyhrál. Takže. Jo, další, ale počkej, to není Donato. Při toho jsem teď sejmu, že normální. Dáme si takový 3 sety. A můžeme začít, takže, jo, je to Donato. Ok, takže Donato trošku zlaměl. Ok. Donato se posunul, prostě, že teď je takový ten normální. Tak, dali jsme ho. Že jo, tady to hrajeme i na sety. Přičím jsem to hrál jenom na hry, ale OK. Já tomu vůbec nic moc tomu nerozumím, že se budu tak jako říkat.
Pálím míček. Tak. Dobrý, nevím co znamená, jako, že to svítí žlutě, bílá, občas i takhle červeně. Ten to kroužek. Tak. Dali jsme to. Ok, let's go. Pal. Dobrý, to strefil skoro tam, kde jsem stál. Ok. Tak jo, takže dali jsme to. Teď už končíme prostě. Ok, jdu na to. Končíme. Že zahraje jsme si teda. Kdo vyhrál? No. Ok, já. Když jsem vyhrál nad tím normálním. Vyhrál jsem i nad normálním prostě donatem. Že. Zase jsme si napili. Ok, donatu je tady zase. Tak sejmuli jsme ho. Padnou mi z ní penízky. Z donata. Ne, nepadnou. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, jak jsem říkal, nezapomeňte hodit lajkos, dejte odběr, pište koment. Vykazujte všem svým kamarádům, pokud chcete nějakou další díl z té série. A zatím jako vždy, český youtubersky. Čau. Mě se šedly kalhoty.